Po první třetině 1-0, tak vypadal stav středečního utkání mezi VHK Vsetín a AZ Havířov. Hosté přijeli na Lapač jako papíroví favorité, ale vývoj hry tomu nenasvědčoval. Úvod druhé třetiny přinesl skvělý zákrok Danečka proti Vrbově střele z mezikruží. Neméně dobře si počínal i Plšek na straně druhé, když ve 23. minutě zlikvidoval příležitost Najtka. V gólové šanci se ocitl také Zůbek, ale zblízka netrefil odkrytou branku AZ-u. Ve 35. minutě se Vaňkovi, zblízka ležícímu brankáři, ani na dvakrát nepovedlo zasáhnout kotouč. Posléze jej Valaši přece jen do sítě dostrkali, ale pro kopnutí bruslí branka nemohla být uznána. Chvíli na to jel Havířov ve třech proti jednomu obránci. První střelu Plšek zastavil, ale Stránský s Hedědím stihli přihrát Kolaříkovi a ten skóroval do domácí svatyně. Slezané se z vyrovnání neradovali dlouho. Ve 40. minutě hráli ve třech a domácí je potrestali. Vaněk sice na poprvé nepřehodil Danečku v beton, pak ale dokázal poslat puk před odkrytou bránu a důrazný František Zůbek jej usměrnil do sítě. 2-1. V 53. minutě se ve středním pásmu ujal puku Jan Podešva. Přejel útočnou modrou a poté chytrou střelou spoza obránce zakončil. 134 vteřin před koncem hráli Slezané powerplay, ale ta se jim nevyvedla. Naopak výhru pečetili zelenožlutí, když přihrávka spoza Plškovy brány dolétla na hůl Dubce a ten v přečíslení 2-1 našel Jana Podešvu, který zblízka do prázdné brány završil svůj hat-trick. Pohledný zápas tak nakonec skončil zaslouženou výhrou Vsetína v poměru 4-1. Další zápas odehraje VHK Vsetín v sobotu na Lapači od 17:30 proti Opavě.